also to read something. So we have. Tuto akci pořádá spolek Lidská práva bez hranic a cílem je upozornit na zločiny komunistické strany Číny a ukázat absurditu, že se olympijské hry, které mají být symbolem respektu a přátelství, se konají v zemi, která nehorázně porušuje lidská práva, dopouští se zločinu genocidy, zločinu proti lidskosti.